Jsem určitě spokojená. Tady do toho závodu jsem nastupovala s tím, že chci vyhrát, abych získala další body do Diamantové ligy, a to se mi povedlo. A i když výsledný čas není takový, jak jsem předpokládala, tak tady šlo hlavně o vítězství. No, bylo to hrozné drama, musím říct, že jsem teda musela opravdu až do konce bojovat ze všech sil, protože jsem jí to vítězství nechtěla nechat. Takže takovýhle závod je určitě taky dobrá zkušenost, která může se to opakovat i na mistrovství světa, kde bude potřeba bojovat až do konce, takže jsem za to ráda. Bylo to o něco lepší než v Londýně, a celý den vlastně předtím pršelo, tak jsem se bála, že se to bude opakovat, ale naštěstí se potom vyjasnilo a počasí bylo vcelku přijatelné. Když bylo trochu chladněji, tak si myslím, že to nemělo vliv na výkony. Směrem k Pekingu by vaší největší soupeřkou měla být Britka Littleová, která je pouze 20 let a zatím příliš nezávodila, ale má nejrychlejší letošní čas. Tak jak ji znáte jako soupeřku? Já ji vůbec neznám, je to teda vlastně Američanka, která závodila jenom na americké mistrovství a předtím na mistrovství univerzity, takže já jsem s ní ještě nezávodila. Uvidíme, jak se dokáže potom s tím poprat na velké soutěži. Je to přeci jenom něco jiného, než když závodí takhle doma, takže uvidíme až tam. Tak teďka pojedu na soustředění do Nymburka a tam budu dělat všechno pro to, abych měla co nejlepší formu právě v Pekingu, abych si zaběhla nejlepší letošní čas právě ve finále, a uvidíme, na co to bude stačit, ale věřím tomu, že by mohlo to stačit na dobré umístění.